Takže, čau vezlí, já vás tady vítám u nového videa z Honzou. a z Kamilou. ano, vyšlo to. Ježiši Kriste, to je opravdu randál. Minulý díl jsem vám říkal, že si chci udělat postel a přestěhovat se do vesnice. Ale, nejsem si jestli si tam jo, ale asi si tam odskyvu. Takže vezmu všechny věci. Takže vezmu všechny věci a postavím si tam někdy baráček, dáme se to k doly. Neskákej mi do řeči, no a půjdu tam. Do přídí. No a půjdu tam. Pirátská loď. Jo, 3 hodiny. Skoro. 3 hodiny. Jste pro debila. Co to no? Budeme doufat, že mi jde mikrofon, jo? Tak momentálně hraju na štěstí. Takže beru všechny věci a jdu. Takže beru tohle, pec, beru tohle, beru tohle a taky tohle. A jdu. A jdu. A točky. Já to střihnu a objevím se až u vesnice. Takže jsme to už, vzal jsem všechny točky a jdu do vesnice. Juhu, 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 juhu. Dobrý, ale nesmíme tady tak řvát, protože pak to bude takový divný a slepice! Dobrý. Nemáš. Tak si ho sežeru. Já už nemám jablko. Nechovejt! Dobrý. Ježíš, protože jsi to stočila do prdele. Sežila si jablko, ty vole, co já s tím mám jako dělat? Ty vole, ti ho vyblít z krku, on to šáhnou a vystrčit ho. Co s tím tebou mám jako dělat? A tady další uhlí, tady železo, že jsou tyhle ty věci. Osvětlím, proběhnu. Oř! Oř! Jsem Matrix. Kde mám úkol? Aha, on je tady. Je pro kreténa, tam je znázorněnej, vole. Velký jak to, co Tvoje noha? nechci říkat. No, moje noha. Ty vole, ty jsi hnusnej jak prdel. Tvoje. Hele, ani jsem se vás neptal, jestli budu točit Honzo, prostě s ním teď točím. Protože je u mě a Čau. tak, no. A tak, no. No jo, na té se jich budu No, prostě tak. Nastavte si vy. Nemáte nade mnou žádnou moc. Já mám nad sebou samou moc. A kdo mi bude poroučet? Tak mi bude poroučet. Máma to poručí. To seberne ten kokot. Tak, vylez tady, teď vylez tady, teď vylez tady. Počkej, mám ten budík. Další železo. Mám budík. Ty věcí, ty vole. Mám gabu. Jo, tohle si dám. Jde. Jako píchnu jsem mu to do koulí, tak. To je double, to je taky dobrý. Tak. Tak. Jedu jako blázen. Tak. Tak. Honza hraje Far Cry, Kamila se mi tady směje. A já hraju Minecraft. Joši. Tady jsem. Honza, ale nemluv do toho, jo, prostě tě, to je moje video. Jo, promiň, já jsem jenom trošku přehlednul cikána, který mi poroučil život. Tak je to dobrý. Hej, tak je to dobrý. Tak budu ještě tohle. Mrtvej cikán, dobrý cikán. Ano. Jdu sem a běžím. Makám. Krávku mám železo. 16. To bude dobrá série. Podle mě. Au!
náhodou chtěli navštívit Honzovo kanál, protože já mám víc odběratelů než on. A takže tak navštívte ING Pol CZ 121. Jeho kanál. Má tam jedno video. 2, 3. 3. Tak 3, 4. Pojď tak 3, 4. Něco mi žere. Nebudu doplňovat. No ona je noc a já jsem tady dole. Tak, teď to bude fakt speedrun domů. Běž. Kostík. Zabiju. To bude speedrun domů. Běž. Kostík, zabiju. Běž ty kliple s nohama v prdeli. Hej Marku, já tam nechci k němu. Tak, další, tohle berem, kolik tam je to? Mám 4 kuřátka, Mám opět, 4. A kdo bude tady bydlet u nějakého týpka? Kdo má velký barák? Ty pan na křesílku. Tady u toho nebudu bydlet, tady to vypadá slušně. Dobrý den! Probírám si váš barák, tak. Zabírám váš barák. Probírám si váš barák, zabírám si váš barák. Jo, se můžu akorát vyspat. Tak se tady vyspínkám. Tak. Nebo ještě ne. Ještě si tady dám pár věcí do pece. Ne. Můžu chtěl vzít půlku. Do pece, půlku si nechat. Do tohohle. Podat do tohohle, do pece dát železo. Tak. A tak se vyspat. Tak. Spínkáme si velice. To prdele! Já ti tam fakt něco dám, až dotočím tohle video. No tak budeš se hejbat nebo? No. Kam jdeš ING.cz? Kam jdeš ING.cz? Tak se jdi něco najít. Něco se nedrobí. Tak, to dáme zasadit. Tak. Hej, tohle nedobrý. Nedrobí. Tak, tohle. Německa. Nedám ti nic, on moje. Musí to tak. Jo. Vole. Kdybych to nedal. To je dobrý, bydlet ve vesnici. Hele, je tady jídlo. Hele, a takže. A je tady barák. A není tady kovárna, jsem docela nasranej. No je další zahrádka, co jsem postarám pak. Dám si další pec. To jsem přesně nechtěl. Třeba jich vítkých pecí zasram. Tak. Tak. Jo. Trošku, já to uklidím. Nebo já jsem klízečka, vole. Tak. Uhni s tou rukou, nebo ti Nejsou tak stupáky, pojedeme na chválu. Ano. No zpět. Zpět. To zařval. Tak, vezmeme si zase půlku týhletých uhlíček. Dáme to zase do pece. Tak, tam si dáme brambory. Dáme to upec, tak. Ano. Tak, jdeme další důl. Já chci na ten můj jít. Je hodně věcí. Tak, jdeme. Tak, to je hrozně moc věcí, tyhle.
další, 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 Tak. další. Ok, jak to já vymyslím, takhle dám. Tak. Vypadne to druhou stranu. Co? Vypadne to druhou stranu. Já dobrý jsem to. Já jsem to. Tak, kopeme, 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 my tady kopeme, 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 my tady kopeme, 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 my tady kopeme, my tady kopeme, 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 kopeme. Co? Netrapte lidi. My tady kopeme, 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 kopeme. Můžeš tlačit. Tak, jdem dál. Tady jenom se trošku zakoukal do Honzy, jako ne, že... Ne, že... Aha. Ne, ty vole. Jsem dead. Nejsem. Takhle. Tady už není. Děláš, bože, jsi jak postižená jako byla. A střílej. Co můžu se zbavit Není ty tohohle? vole, fakt jsem vyrazil na dobrou cestu. Tohle a jdu nahoru. Tak. Dá se tady ještě někam jít? Koukám tady. Ne, už se tady nikam nedá jít. A tak vylezem. Vylezem. Ježiši Kriste, no jo. Tak, tady další uhlí. Mi tady poradila Kamila. Další uhlí. Tady toho je, toho uhlího, ty vole. Já jsem rád, ne, že bych se stěžoval. Nevím, na co to je, ale... Tak, kde je ten zasranej, skurvený druhý krump, já už ho nemám. Tak to vylezem ven a uděláme si železný krump. To si děláš za mě snad, ty kráso, šouvky, řiď, anebo všechno, co máš, ne? Proč? Tamhle proti mě běží blázen. Teď proti mě běží blázen a tamhle je těžko. Tak, jdeme. A toto video už asi za chvilku ukončím, protože už je dost dlouhé. 5 minut? Už půl hodiny. Tak, co si uděláme? Železný krumpáč, já u sebe ale nemám železo, takže ho vlastně vyberu. Tady toho železa. Tady 3. Tak, udělám si krumpáč a tímto uděláním krumpáče ukončím Tak, to jsem toto opravdu vyspělé, krásné a doufám, že se zvukem video. Takže pozdravíme se za 3, 2, Zabil sebe! no. Pěkný čau. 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 Ne. Takže čau. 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 No, čau. Nazdar. Čus.